Vážení dámy a pánové, hello! Dneska je 7.2. Venku je zima jako kokot, pokud si chcete jít zabruslit, můžete jít ven před barák a nebudete potřebovat ani brusle. Vtip roku. Dneska tu máme třetí epizodu TikTok reakcí a uvidíme, jaké fenomény, jaké talenty můžeme dneska očekávat. Moje máma s mojím tátou měli mě a s mojím bráchou. No, tím si nejsem úplně jisté, připadáš mi, že jsi víc podobné sousedovi. Nevím proč, za jakým účelem mě to vůbec napadlo. Větší slepici jsem v životě neviděl, ale myslím si, že tahle slepica, kdybyste k ní přišli do kurníku, tak vám snese tak 10 vajc za vteřinu. Nevím, jak to dělá, ale tady ta umí snášet vajíčka. Tohle je řádná slepička. OK. Je vám dobře? Když se dívám na tuhletu slíčnou paní, tak mě napadají dvě možnosti. Ta prvá, že asi je šamankou u indiánského kmene Apačů a právě vyvolává nějaký prastarý duchy. A nebo ta druhá možnost, co mně přijde už trošku logičtější, že si vzala špatný prášky. Jo. Stop it. Get some help. Oh. To je tygřica. Monika. Moniko, já tě chcu. Cože? Počkej, co tam je za song? Nafrněná, aha. Jseš nafrněná, Moniko. Jseš nafrněná, číča. Já jsem chvilku slyšel nadržená, ale to asi nejde to stejný. You're a fucking idiot. Slečna je nahá. Markéto, co tam děláte, Markéto? Markéto, prste nahá. Oh! No, ono je to možná lepší, že byla oblečená. Asi bych... Měl jsem trošku strach. Nebudu lhát, měl jsem trošku strach. Už zase? Ne! Dědo les. Nic vezlím, ale na tady toho kluka z kamení by měli asi zavolat nějaký hotspot, nějakou sociálku nebo nějaký policajti, protože mám pocit, že svýmu dědovi dal do čaje nějaký bylinky nebo nějaký oblbováky, protože neříkejte mi, že ten jeho děda na to kývl doprovolně, aniž by věděl, do čeho jde. Je to tady za hnusnou máničku! Okej, kam? Oh. Tenhle ten kluk má větší přednosti stát se dobrou sestřičkou. Vidím ty dvě přednosti. A musím říct, že holky v dnešní době mu budou závidět. Protože má větší ceciáši než oni. Getarakt. Mám dát, já ti moc děkuju, protože jinak... Já chci taky 10 litrů. Abych si mohl koupit další prášičky. Pilulečky a další kokainum. Kokainum. Wow. Máme tu tanečnici. Stripterka pro chudý. Oh. Konečně nějaká holka, týnka. Nějaká čičina. Ok, budeme potichu. Co to máme? Co to je? To neznám, co to je. Co to je za pěnu? Co to je? What the fuck? Co to bylo za prank? Tady máme nějakýho Ondy Mikulu zase, nebo do prdele, zase pranky ve stylu vlčka, vole. O můj bože, kámo, my hair, vole, to znělo, jak když, vole, pozdravuje, vole, svého vojevůdce, vole. Je to rebel! Zrovna jsem o tobě mluvil. Co je to tady za hnusnou máničku? Kámo, ty máš, ty jsi... On má rovný zuby už? Ne, on má přidané retuš, kámo, on má
Já jsem si říkal, že mi je to nějaký divný, že ho nepoznávám a on tam má nějakou retuš, aby vypadal, že má zuby, kámo. Jo? Tak už se těším. Mám takový pocit, že by slečna měla použít stejný retuš jako Ondra Vlček, nic proti slečně. Oh, co to je? Kámo, co to je za zvuky? Já se bojím. Co? Kámo, tak tohle je nejvíc creepy, podívejte se na to, tak to je creepy, jak hajzo, ta by mohla hrát Joker 2 verze 0, mohla by hrát, ty kámo, tak dneska v noci, jestli půjdu kadit, tak si vemu svítilnu, baterku, protože jestli tohle by nám někde skočilo ze stínu, tak ten bobek hodím dřív, než na ten záchod dojdu. Oh. To je pro tebe ex, aha, takže tu máme nějaké vyznání pomsty přes TikTok. No, už se bojím, co asi paní udělá. Co paní děláte? Co? O, paní má na prostředníčku kříž a fakuje svého ex přítele, protože nechal její temnou duši osamocenou v tomhle temném světě a nemůžou spolu už dělat obřady ani obětovávat slepice ve svém sklepě. Oh, hell no. Ahoj. Mějte se tady krásně. Já no, děkuju. Emil. Ahoj, čau, Emile. Tady je to suprový. Je to suprový super, tady. Super, super. No to, no jo, ještě. Jsou tady krásné ženy. No jasný, jsou tady překrásný. Jsem z toho nějaký... Cože, to je všechno? To jako skončilo? Co je nějaký přiožralý, chtěl říct, nebo co? Emile, budu s tebou souhlasit, máš pravdu, jsou tu krásné ženy. Je to tady super, super, suprový. Ale dával bych si bacha na ty ženy, protože většina z těch žen nebylo ještě 15 let a dávej si bacha, které té ženě lajkneš video, aby za Emilkem nedojeli policajtky. Co to je zase, to je nějaká holka, kámo. Ty vole, já dostanu copyright za pedofíliu. Pane bože. To prostě ne, kámo. To prostě, jak tady můžete si všimnout, píšou lidi, tak já s tím naprosto souhlasím. Tady ty děcka, který nebylo ještě ani 10, myslím si, že je tak 8, kámo, 9 nejvíc. Ta si má hrát ještě s panenkama, má jezdit s kočárkem, tamhle někde hrát si s holkama na pískovišti a nemá mít před sebou iPhone a točit TikToky. To je ta prostě zvrácená doba, které já zrovna nehovím. Já jsem měl svůj mobil asi tak ve 13 letech, byl to tlačítkovej Sony Ericsson a měl jednu výhodu, když vám spadl na zem, tak se nic nestalo, fungoval dál a funguje dodnes. A to mi už spadl tak 1000krát. A to mi nevychádza. O co? Co to kurva? To je jako... Co? U toho jsem se jí zasmál poprvé a nechtěl jsem jí brečet. Jo, super. To nějak prosvíhl, ne? Co to zase je? To nějakej Jedličkův ústav měl den otevřených dveří a jim utekli nějací pacienti, nebo co to sakra je, jak si to člověk má normálně vysvětlit? Cože? Kamo, co je toto? To je nějaká česká verze Burka? Zelená Burka? Co to je? Co dělá, kámo? To byla pusinka, co? Tam by se vešlo i 10 vídeňských párků. A 6 klobásek. Okay. Pan Kukadlo, hashtag zelená mikina, já bych řekl, že hashtag zelená tráva, kterou jsem si dal před natáčením toho TikToku. Ale i tak, snaha byla. Počkej moment, když kluci kadí, kam si dávají píňu?
Jo, Pindiu, a kde je Bobík a Mišpulín a Fifinka? Kam chodil oni? Ne, samozřejmě, Pindiu myslí přirozený pánské, ale slečno, vy jste asi chyběla na nějaké hodině biologii, protože... What? To bude všechno? To jsi jenom ptala, jo? To jsi ptala na TikTok, kam si kluci dávají pindu, když kadí? Já nevím. Na záda, kámo, nevím. My stojíme normálně nad hajzlem, necháme pindu vepředu a stojíme nad hajzlem. My si nesedáme ani. Na co taky? Prostě stojíme a zkoušíme trefit mísu. Easy business. Kdo trefí mísu, má bod. Chtěl jsem zadat, vyhledat nějakou čičinu, abych si spravil aspoň chuť. Našlo mě to toto. Prosím, koup. No. OK, pokračuj, prosím. Jsem gamer, a to, že nemám holku, denodenně rozmrdávám pozadice holku. Co mě rozhodně sere, když už teda se z nějakého nepochopitelného důvodu rozhodnete točit ten tvůj TikTok a rozhodnete se, že už tak jste velice krásná žena, jak vidíme všichni, tak se rozhodnete to dát ještě celému světu na oči, tak proč aspoň ten text písničky nespíváte, jak máte? Vy otvíráte pusu a úplně jste mimo. Mám takový pocit, že jenom dělá takhle puso, jo? A ještě u toho pořád ukazuje fakáč nebo něco a vůbec to nemá smysl, jako. Ta písnička, znám tu písničku, je to takové, jako, no, pořád lepší než dechovka od Moravanky, ale prostě, slečno, jako váš styl ani nechápu. Vy jste napůl emo, potom máte červený věci na sobě, potom stojíte za závěsama vaší prababí někde v pokoju a ještě máte hodinky, nebo to je nějaký fitness na ramek, no, chtěl bych vidět, kolik tam máte teda kroků za ten den. Pokud házíte rukama, tak se... Co to... Kámo, tak a dost, vole, co to je? Kámo, a pryč, vocať, pryč, ne, už dost. Vážení dámy a pánové, to by bylo pro všechno, já si myslím, že dneska už to stačilo, měli jsme tam nějaké krásné vystoupení, nějaké trošku horší, ale nicméně, to by bylo pro všechno, pokud vám dnešní díl líbí, určitě zanechte like, odběr, český komentář, musím uznat, že... OK, tak to už by bylo, myslím si, že dneska už to stačilo, dneska už opravdu chci si užít zbytek večera a nechci se totálně nechat zabít a tím pádem bych na závěr řekl jeden vtip. Dobrý den, co hledáte? Máte tu knihy o sebevrazích? Nemáme, oni je lidé moc nevracejí. Haha.